V barokních kulisách Valtického zámku se už od roku 2004 nachází bylinková zahrada. V tomto důmyslně řešeném prostoru objevíte více než 300 bylin a můžete se tu nechat inspirovat k tvorbě zahrady vlastní. Letošní sezóna zde byla zahájena 2. májovou sobotu. O bylinkovou zahradu Lů a Tyrý Chmerař se zasloužili právě tito dva manželé, kteří přijeli po 90. letech do Valtic a řekli, že ten zámecký park je takový smutný, že by potřeboval kytky. Takže jsme je tady připravili, udělali jsme zahradu. Zahradu navrhli studenti zahradnické fakulty, měli jsme takovou soutěž a 3 nejlepší návrhy jsme zrealizovali. Staráme se o to sami, je to neziskový projekt, takže zahrada na sebe musí vydělat a funguje vlastně ze vstupného, ale je to věc, která posouvá kulturu v České republice mnohem dál. Na základě zkušeností tady té bylinkové zahrady jsme navrhli zahradu na Kuksu. Je zajímavé, že v roce 1605 přišli do Valtic milosrdní bratři, kteří tady založili první zahradu a je taková jakože bylinková a tehdy to bylo jako naprostý novum, že tehdy se ještě neléčilo pořádně bylinkama, ale oni to tady rozvinuli a rozvinuli kulturu vlastně bylinkářství tady. Valtický opa, jeden z valtických lékařů, udělal první operaci v anestézii vůbec v Evropě. Takže ta tradice je tady velmi, velmi dlouhá a na Kuksu jsme přijeli jako v té druhé vlně a navrhli jsme zahradu na Kuksu, která je vlastně byla oceněna loni památkovým Oscarem, to znamená, že získala cenu Europa Nostra, což je nejlepší obnovená zahrada nebo objekt v Evropě v loňském roce, ale to jsme byli nominovaní německým ministerstvem hospodářství a technologií jako design roku. Bylinková zahrada je nejen místo pro příjemnou relaxaci a posezení s přáteli, pyšní se především promyšlenou architekturou a funkčním konceptem. Bylinková zahrada je provozována jako ekologický objekt, to znamená, že všechno, co tady naroste, se potom zpracuje vzadu v kompostech, ty komposty se zase do půdy vrací. Ošetřujeme rostliny bylinnými jíchami, které tady taky zpracováváme. Všechny záhony jsou zamulčované, aby se zabránilo výparu. Zahrada je koncipovaná do takových 3 částí, odpočinková, okrasná, ve které se nacházíme, a edukativní vzdělávací. Ta vzdělávací je rozdělena podle zaměření rostlin, to znamená, že je tam i část, která se věnuje historii, jsou tam antické záhony, potom je tam část, která se věnuje hmyzu, protože hmyz je velmi důležitý, pak existují i spojení rostlin s mýtickým světem, tak jsou tam mýtické záhony, záhony vůní, záhony koření a bylin do kuchyně a pak jsou záhony zdravotních indikací, to znamená, že na svůj problém si můžete v záhonech najít bylinku. Všechny záhony jsou popsané cedulemi, kde si člověk může sám přečíst o tom záhoně, co potřebuje. Součástí programu slavnostního otevření zahrady byly také workshopy. Návštěvníci se tak mohli dozvědět více o esenciálních olejích, míchání čajů nebo jak správně uvázat kytici. Bylinky patří k životu a hodně se k ním dneska všichni vrací a dají se použít nejenom k jídlu, ale můžete si s nima krásně vyzdobit stůl, zahradní párty máte, není problém udělat meduňku, levanduly použít, různé máty. Dá se přizdobit ovocem, jestli můžu při povídání pokračovat, tak já vám dozdobím takovou ošatku, kterou můžete vzít třeba na nějakou party, pokud vás někdo pozve. Flašku donese každý, kus masa párek donese každý, ale určitě uděláte paní majitelce radost, když ji přinesete na stůl nějakou výzdobu. Hosté sobotního zahájení se také mohli zúčastnit komentované prohlídky zahradou, kterou vedla Aneška Jurinová. Ta v zahradě vypomáhá od jejího založení a její znalosti jsou opravdu nepřeberné. Jak nám sama prozradila, některé ze zajímavostí o bylinkách se dozvěděla také od zdejších návštěvníků. Tady jsme u záhonku s léčivkama. Každá bylinka je na něco, ale ne všechny se jako léčivky používají. Tady to je třeba záhon s bylinkama na cesty dýchací. Tady hned z kraje vidíme bukvici lékařskou. To je bylinka, která dřív byla na každý zahrádce. Teď už je taková trošku opomíjená. Je to bylinka silná, máme ji třeba i v zažívání, takže i se
se zažíváním pomáhá, ovlivňuje pozitivně centrální nervový systém. Je to bylinka i medonosná a je to bylinka, které lidi dřív velice důvěřovali. Třeba se o ní říkalo, že pomáhá proti opilosti, tak když půjdete do sklepa, do kapsy dáte lísteček bukvice, neopijete se. Dokonce dokáže usmířit prý i rozněvaný manželství a to stačí jeden lísteček po kraje do jídla. Takže vidíte, že to je bylinka velice silná. Jak sami vidíte, slavnostní otevření bylo plné zajímavých informací, nových poznatků, ale také příjemné atmosféry v půvabném prostředí.